navzájem rovnými. Vím, lidé si nejsou rovní. Je rozmanitost. Jen jako nesmrtelné duše jsme opravdu rovnocení. I wanted to be here because I wanted to express my opinion. And I don't agree with the political situation we have here today. And I think our democracy is sick. Ale nelituju ani na okamžik svého rozhodnutí. I want justice. Justice and I don't know, I want to be proud of this country and I cannot be now. So I need democracy here. Ty čtyři čáry. A proto má každý podpis obrovský význam. A chceme za prvé politiky, kteří respektují demokratická pravidla a instituce, nelžou, nekradou, nestraší a nejsou ve střetu zájmů.